3, 2, 1, start! One, two, three, four. Oh no, I've lost count. One, two, three, four, five. Oh, I'll never be able to count you all. Štěňátka Dalmatínů se schovala ve stodole, aby je Cruella nenašla. Flíčkovi dalo pořádnou práci, než je spočítal. Mělo by jich být celkem 20. Uvidíme, jestli je kurzorem spočítáš také. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Amazing! Musíš spočítat ještě 10 štěňat. Eleven, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Marvelous! Cruella už není daleko. Štěňata se musí schovat. Pomoz jim lépe se ukrýt. Pokryje všechna mourem. Když budou černá, nepozná je. Každého přetří jedním hadříkem, ale nezapomeň, že je musíš počítat ve správném pořadí. Nejdřív jedničku, potom dvojku a tak dále. A také dej pozor, ať moc neštěkají. One. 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 Right! Two. That's it! Three. Three. Yes! Four. Spot on! Five. Yes! That's champion! Všechna štěňata musí být začerněna mourem. Six. Six. That's it! Seven. Seven. Yes! Eight. That's it! Nine. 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 Spot on! Ten. Ten. Perfect! Marvelous! Opatrně, nebo si čistý štěňat všimne Cruella. Eleven. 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 That's it! Twelve. Twelve. Spot on! Thirteen. Brilliant! 14. 14. Right! 15. That's it! That's brilliant! Ještě trocha času zbývá. Vezmi si tyhle hadříky a zašpiň všechny štěňata. 16. Perfect! 17. 17. Yes! 18. 18. Spot on! 19. Brilliant! 20. Right! You're doing great! Vedeš si opravdu dobře. Uh-oh, we're really filthy. We better get cleaned up.
Štěňata se sice dostala domů, ale taky tam všechno zašpinila. Nany bude mít spoustu práce s úklidem. Pomůžeš jí očistit každého pejska vlastním kartáčem? Ale pozor, ke každému štěněti patří pouze kartáč se správným číslem. 4 4 4 Whoops. 4 Ooh, not quite. 4 That's it. 4 8 8 8 Spot on. 8 5 5 Yes! 10 10 Perfect! 3 Brilliant! That's splendid! Come on, let's continue! 6 6 Perfect! 2 2 Brilliant! 9 9 9 9 That's it! 9 1 1 1 1 1 1 Brilliant! 7 7 7 Yes! Great job! Oh no! Look! There are still some puppies to clean up! 20 20 Right! 15 15 Brilliant! 17 Right! 18 18 That's it! 14 14 14 Perfect! 14 That's splendid! Come on, let's continue! 11 11 11 Brilliant! 12 That's it! 19 Perfect! 13 13 13 13 Brilliant! 16 You can do it! 16 Perfect! Já vím, že budeš nejlepší. A jdeme dál. Čeká nás další část hry. All 101 of us Dalmatians love music, so I'd really like to hear this song. Flíček má moc rád hudbu, ty také? Tak si dejte duet. No tak, nenech se přemlouvat, už se nemůžu dočkat, až mi zaspíváš. Behind the door. 5, 6, 7, 8. Count them again, don't hesitate. 9, 10, 11, 12. Puppies sitting on the shelf. 13, 14, and 15. How many puppies have you seen? How many puppies running around me? Lots of little puppies. In the kitchen, in the hall, on the chair. Running around in front of me. 18 now and then 19. Past my legs and in between. 20 puppies, 20 noses. Pink and twitching, sniffing roses. Count the pups from 1 to 20. Find them all, 'cause we've got plenty. How many puppies running around me? Lots of little puppies. In the kitchen, in the hall, on the chair.
to bude trošku těžší. Musíš zjistit, která slova z písničky zmizela. Takže pozorně poslouchej, až ti ji pustím. Potom můžeš zpívat sám, nebo si svůj zpěv nahrát. One, two, three, four. How many pups behind the door? Four. You got it! Five, six, seven, eight. Count them again, don't hesitate. Eight. Eight. That's right! 9, 10, 11, 12. Puppies sitting on the shelf. 12, 12. Excellent! 13, 14 and 15. How many puppies have you seen? 15. Wow! 16, yes, and 17. Running around in front of me. 17, 17. Woohoo! 18 now and then 19. Past my legs and in between. 19, 19. That's 20 puppies, 20 noses, pink and twitching, snipping roses. 20, 20. Wow! Count the pups from 1 to 20. Find them all, 'cause we've got plenty. 1, 1. You got it! Jsi připraven na solo? Tak zpívej, nebo si třeba jen broukej, jak chceš. To bylo moc dobré. Fajn, zkusme další část. Come on everybody, Mum and Dad will be home soon. They won't be happy if they see us running all over the house. It's time for bed. All right, I'm coming to get you. Rodiče se už brzo vrátí z večerní schůze. Chudák Flíček se zatím snaží dostat své bratříčky a sestry do postele, ale moc se mu to nedaří. Pomůžeš mu chytit všechny nezbedníky a kurzorovými klávesami je odvez do Hajan? Když na ně budete dva, uložíte je dvakrát tak rychleji. One, two, three, four, five, six, seven. Perfect! Spot on! Brilliant!
Yes! Seven. Amazing! One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. 11, 12, 13, brilliant, perfect, right, brilliant, yes, perfect, 13, splendid. One, two, three, four, five, six, seven, eight, right. Perfect. Spot on. Eight. That's champion. One. Two. Three. Four. Five. Six, seven, eight, nine, ten. Eleven, 12, 13, 14, 15, 16. 17. 17. Brilliant. 17. That's brilliant. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 6. Marvelous. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. 9, 10, 11, 12.
13, 14, 15, 16. Spot on! That's it! Brilliant! Right! Spot on! Yes! 16. Splendid! 1, 2, 3, 4, 5. Six, 7, 8, 9. Ten. Brilliant. Right. That's it. 10. Fantastic. One. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11. 12, 13, 14. Perfect! Brilliant! Yes! Perfect! Right! Yes! 14. Amazing! One. Two. Three. Spot on! Brilliant! That's it! Three. Fantastic! One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven, 8, 9, 10, 11, 12. Spot on! Brilliant! That's it! Perfect! 12. That's brilliant! Wow, that was fun, wasn't it? Vedeš si opravdu dobře. A jdeme dál. Čeká nás další část hry. 2, 9, 6. I'll catch you. 3, 7, 20. Where are all those numbers? 8, 15. Flíček usnul a zdá se mu, že loví čísla. Není divu, když měl tak perný den. Pomoz mu, ať si může v klidu zdříbnout a pozbírat co nejvíc čísel, než se naplní červená bublina.
11. 14. 8. 8. 6. 19. 14. 7. 13. 16. 9. Three, 18, 12, 6, 5, 11, 10, 2, 4. 13. 1. 9. 20. 16. 17. 15. 12. 1. I guess I finally caught all those numbers. Gosh, that dream really made me tired. Good night. Ano, fantastické.